strašení, jedou jako šílený, zpátku jdeme k ránu. Já jsem ti to říkal, koně jsou splašený, jedou jako šílený, tak nedělej dámu, začínej si zvykat. Letos slavíme 15 let, připravili jsme si 15 koncertů a vydáváme desku k našim 15 letům. My jsme natočili šestý naše studiový album a jelikož jsme ho chtěli posunout prostě o kousíček dál a chtěli jsme ho změnit a něco s tím udělat, tak jsme si pozvali na spolupráci tady Paula Karlíka, našeho kamaráda, který s náma už masteroval předchozí desku, tam jsme se nějak zpřátelili. A asi to byl největší posun v té desce, protože prostě Pavel nám tam poradil hromadu věcí, trošičku nám do toho, když to občas bylo nepříjemný, povídal, myslím, že to dopadlo ve finále, takže to byl obrovský přínos a my mu za to tímto děkujeme. Takže naše turné 15 začíná v Jihlavě 11. května v letním amfiteátru. Na naše turné, který začíná 11.5. a končí 29.6. vás zve Divokej Bill! Je teplá zem, je míra klid, kam chceme, můžeme jít, štěstí nás provází, život píše román a já tu jsem. Na divokej let do neznáma, vzhůru nohama, je všechno mezi náma a já jsem ten, kdo tu teď mokne, zpívá pod oknem až do rána, chce tě naspátek a není to sen. Vždyť já jsem do tebe blázen, vstalej, nenech mě čekat, ještě na to sílu mám, vstalej, nenech mě čekat, vlítnu tam jak uragán, stavej, nenech mě čekat, ještě na to sílu mám. Představ si, že všechno ladí, nic nám nevadí, daleko od města, my dva a příroda, nechceme přestat.